Novinky, které společnost Meguiar's představila teprve nedávno na SEMA Show, právě dorazily k nám do Escape 6. V tuhle chvíli tady máme už 4 novinky. Z toho 2 jsou určené pro všechny z vás a 2 pro profesionální detailery. První letošní novinkou Meguiar's pro koncový uživatele je keramika, která zhmotňuje slogan firmy Meguiar's Ceramic Made Easy. Meguiar's Ceramic Coating musíte vyzkoušet prostě všichni. Čekání na tenhle ten úžasný produkt se rozhodně vyplatilo. Okouzlí vás jednoduše tím, jak se snadno aplikuje, jak odvádí vodu a jak dlouhou má trvanlivost. Od dnešního dne kvůli keramické ochraně vašeho auta už nemusíte jezdit do profesionálních detailingových studií a můžete si tuhle ochranu doma nanést jednoduše sami. Aplikace už snad nemůže být jednodušší. Přípravek nastříkáte na karoserii auta, rozetřete a potom do sucha setřete mikrovláknovou útěrkou. Další novinkou je univerzální interiérový čistič All Surface Interior Cleaner. Tenhle produkt vám výrazně usnadní údržbu vašeho interiéru, protože ho můžete použít nejenom na koberce, plasty, čelounění, ale dokonce i na kožený povrchy. Meguiar's All Surface Interior Cleaner je určený všem fanouškům saténových a matných povrchů. Sám o sobě nedodává žádný lesk ani ochranu, kterou samozřejmě můžete nahradit například Ultimate Protectantem. Solo All-in-One je jednokroková leštěnka poprvé s keramickou ochranou a je primárně určená pro profesionální detailery. Jednokroková leštěnka Solo All-in-One je použitelná pro ruční i strojní aplikaci. A strojní aplikaci jak DA leštičkou, tak rotační leštičkou. Tahle profesionální leštěnka je první svýho druhu s keramickou ochranou. Takže pokud chcete maximálně využít svůj čas a auto vyleštit a zároveň nanést keramickou ochranu, použijte tenhle ten produkt Meguiar's Solo All-in-One. Meguiar's M200 Pro Speed Polish je jemnou finišovací leštěnkou, speciálně určenou pro tmavý a černý laky. Její složení zamezuje vzniku orbitální mlhy a hologramů během leštění. Určená je pro ruční aplikaci, ale zejména pro DA orbitální leštičky a rotační leštičky. Tahle leštící pasta v sobě neobsahuje žádný silikony, takže je bezpečná i pro lakovny. Pokud jste profesionální detailer a jezdí k vám velice často tmavý nebo černý auta, anebo provozujete lakovnu, pak je tenhle ten přípravek to pravý pro vás.